Místní akční skupina Hlinecko vydává v rámci místního akčního plánu rozvoje vzdělávání časopis pro děti. Pojďte spolu s námi nahlédnout do 8. a 9. čísla Hlineckého Strakáčka. Místní akční skupina Hlinecko vydala na podzim číslo dětského časopisu Strakáček věnovaný Veselému kopci a našemu Betlému. 8. číslo Hlineckého Strakáčka vás zavede na Veselý kopec, seznámí vás s rozmanitými druhy obilí, které rostou i všude kolem Hlinska. Poznáte cestu obilného zrníčka, které se zaseje do země a za nějakou dobu se objeví stéblo, lístky a koncem léta zralý klásek. Dozvíte se, co se z obilné mouky dá upéct a proč někteří lidé běžné pečivo nemohou jíst. Od pana Vojance se naučíte, jak se pletou ozdoby ze slámy, které se dříve používaly nejen na stromeček, ale i při jiných slavnostech, zdobily se jimi třeba dožínkové věnce. Zaspíváte si spolu se Slávkem Strakatým písničku, vyluštíte hádanky, sudoku i osmisněrky pro chytré hlavičky a vyzkoušíte si Strakáčkův recept na lahodné mysli. Čekají vás i příběhy Veselého kopce a Královy pily, které podle pověstí vznikly za vlády patrona českých zemí Václava. Celý časopis je plný kouzelných obrázků Jany Doležálkové. Také teď na jaře jsme vydali nové číslo časopisu Hlinecký strakáček, který představuje pro děti velikonoční tradice. V 9. čísle Hlineckého strakáčka vám Slávek Strakatý přiblíží velikonoční svátky a tradice s nimi spojené. Naučíte se plést pomlásku, dozvíte se, proč je vajíčko symbolem nového života a povíte si o zvyku péct na Velikonoce beránka. Čekají vás barevné pokusy i hádanky, vtipy i velikonoční koledy. Na jaře raší proutky z vrby, které jsou nádherně pružné a proto si z nich naši předkové vyráběli spoustu užitečných předmětů. A samozřejmě i pomlásku, bez které si Velikonoce neumíme představit. Tu se dokonce naučíte plést, stačí vám na ní proutky, nůž, provázek a také šikovné ruce a trochu trpělivosti. S panem Duchačkem z Rané se pustíte do pletení košíku, který si můžete vzít v létě do lesa na houby. Spolu se Strakáčkem vyzkoušíte i velikonoční recepty, vyrobíte si houbičky nebo myšky z vajíček. Na závěr vás čeká pohádka o lakomé selce, kterou napravila lesní žínka. Oba dva časopisy byly rozdány všem dětem do okolních školek a škol a dále je můžete získat buď u nás v kanceláři místní akční skupiny Hlinecko v ulici Komenského a nebo v informačním centru Hlinsko, tam tedy až po otevření.